Tak další telefonát, takže se omlouvám. Takže když člověk přejde z toho péráku tady na toto, tak je z toho nějakou chvíli nešťastný, ale já si myslím, jako, že to snad bude vychytat. Že se s tím nějak poperu. Dále říkám, pokud máte tu možnost, jo, ty tahače prostě jsou krátký, že jo, a toto je jakoby podvozek s rozvorem 3.7 nebo 3700, jo, abych byl přesnější. Takže tady ono nějaký to místo navíc je, jo. Vy asi kdybyste to chtěli dávat přímo, že máte předělaný tahač, že jo, který má rozvor, já teď nebudu kecat, jako jestli nějaký 3200 nebo to přesně nevím, ale určitě to má o půl metru, půl metra tam rozdíl bude. Tak tam tolik toho místa na to mít nebudete, ale určitě, dívejte, se dá ten vzduchojem strčit někam, že jo. Ten regulátor nebo ten vysoušeč už a to. Tady mám další vzduchojem, co jsem měnil. Všechno, říkám, všechno to bylo v hrozném stavu. Je to moja chyba, že jsem si to takhle koupil, ale v autě jsem se zhlídl. Na tu silnici je to super, nemá to problém, ale ta stavba a ty nakládky, to mě prostě hrozně sralo. No, takže jsem se snažil s tím něco takhle aspoň udělat, aby to nějakým stylem bylo. Samozřejmě jsem to koupil bez gum, že jo, nebo bez gum jako holátka. Takže na zadek jsem dal nový protektory, sice 385. Po silnici už to neletí, jak předtím, že jsem jel 80, že jo, na 1500 otáček. Teď prostě jedete na to stejný 70, ale zas možná tím líp. Zas na některé věci ty gumy jsou asi na tom hůř, na některé líp, ale tak nějak jsem si říkal, že platit tady nejlevnější ten protektor v té 445 bude kolem nějakých asi 10 hadrů, přesně jsem to úplně nezjišťoval, možná to někdo dokáže sehnat za 7, ale já tady za tyto protektory, tady za tyhle protektory dávám 7 včetně daně. Jo. Je to teď zablácený, ale si myslím, že vzorek jakoby na ty stavby a trošku do toho blata tam je to zatížení asi na té 445 je zhruba stejný. Určitě jako toto má myslím kolem 6 tun. Jezdí to na návěsech, kde se to šudlá všechno, že jo, tak jako já si myslím, že je to dostačující. Ještě bych chtěl, hřejou se samozřejmě ty kola, že jo, takže vyměnit ty disky zaděrovaný, jak mám vpředu, aby se to tolik nehřálo v létě, protože celý léto jsem z toho měl paniku. Je to fakt teplý, takže na tom neudržíte ruku, jo. A to byste museli jet z Brna do Prahy, aby se to ochladilo, aby to schládlo na normální teplotu. Zase znova říkám pro toho, kdo měl 10 válů na pérech, na tuplákách, tak je to prostě nepředstavitelný přechod, jako spíš ve zlým, jo, jako, ale říkám, člověk si snad zvykne a různý detaily se doladí, jo, a si myslím, že to bude good. Takže to by tak bylo k tomu, k té vzduchařině a k tomu dál a tak nějak celkově, no. Inspirovalo mě spíš i video, co jsem viděl, borec to tam řešil nějakým zpětňákem, aby si to mohl vypínat ty měchy a to. Trošku mě mrzí, on tam byl něco o nějakých plánkách vzduchařiny a to, že nikde jsem to nenašel, nebo na Tatraforu ani jsem to nehledal, moc tam nechodím. Je to pro mě taková spíš blbost, protože tam každý kecá, nesmyslí. Nechci teď dělat chytráka, ale někdy se tam fakt nande banda, že
prostě je to strašný. Takže já od určité doby na takovýhle fóra jako moc nelezu, protože dneska rozumí každej všemu a víceméně hovno má a hovno ví, takže proto já to neřeším, říkám, nechci se někoho dotknout, je to jenom pro lidi, který to fakt zajímá a který jako s tím chcou něco udělat, nebo jako prostě mají ten problém s tím autem. Takže je to pro vás a pokud chcete a máte chuť, prostě tak dejte tam nějaký odkazy na to, pod to video, dám to na YouTube, klidně ho kamkoliv šoupejte, ať trošku třeba se to rozšíří, je mě to úplně tím líp, aspoň se vyvolá trošku nějaké debaty o tom, ale fakt jako mírně, jo, protože jako občas se nám to fakt takový kecalí, že to nemá obdoby, takže spíš je to pro borce, co toto auto mají a co se s tím potýkají a spíš by mě aj zajímalo, úplně není čas na těch stavbách a v těch lomech jako prostě s něma hovořit, protože nikdo dneska jako prostě každé spěchá a je to jasný, že jo, nikdo s váma tam hodinu klábosit nebude o tom, co a jak. Pár lidí jsem potkal, s pár lidma jsem mluvil, s pár lidma bych chtěl mluvit, co to auto mají a ještě se mě to nepodařilo, mám to 4 měsíce. Ze začátku jsem to fakt chtěl prodat, protože říkám, bylo to na mě moc šílený, takže zkuste to nějak, dáme to nějak do obrazu, komu se to líbí, ať se mu to líbí a komu se to nelíbí, ať si prdel políbí, takže jo, díky moc za sledování a zkuste, kdybyste našli nějaký ty plánky té vzduchařiny na tahač, nebo si myslím, že je to obdobný s agrem, s tahačem, tady prostě ty měcháče, že budou mít stejný systém, prostě klidně to tam dejte ten odkaz pod to video, ať se na to můžeme spolu podívat a dám vědět pak, jak to bude fungovat potom, no, teď třeba 3 hodiny ježdění, můžu vám to zkusit odfouknout, jestli tam bude ještě nějaký ten tlak, ne, už tam tlak není, ale vidíte, voda od tam jde statečně, jo. Takže má to smysl to tam mít, jo. Vidíte, deci vody, 2 hodiny, 3 hodiny jízdy, jo. A teď už je pěkně, že není sichravo, takže jako myslím, že zbytečně by to šlo do toho vysoušeče. Takže jo, zdarec, mějte se, ahoj.